Prosím vás, Radim má rekord, kdy ohnivou show dělal se mnou na Srbském plese, když bylo minus 22 stupňů. Takže Radim kvůli bezpečnosti dneska půjde do půly těla. Prosím vás, vy to nedělejte, byla vám zima. Radim má ohnivou show propojenou hudbou. Spartakiádní ročníky si určitě pamatujete na Pepika Melena, ne Pětku ne. A hudbou se postarala naše kamarádka, jeho sestřička Anička Melenová. Jsou to krásné písničky, které jsou vhodné právě pro děti ze školky a jsou hlavně české. A jsou písničky o zvířátka. Poprosíme ještě dětičky, pokud můžete, zkuste nám zhasnout lampionky. Vím, že se je určitě rozsvítily, abyste byli vidět, ale kvůli tomu efektu potřebujeme trošičku tmu a pomalinku se nám stmívá. Takže závěr by mohl být už ohnivé show úplně za tmy. Ohnivá show trvá 20 minut. No a koukám, Radime, všichni jsme připraveni. Autobusy z Německa první dorazí. Já ještě můžu do toho vstoupit, Ano. Prosím vás, vy co to budete točit a fotit, pošlete mi potom na Facebook nebo na Messenger ty fotky a všechno, jo, děkuju. Já se omlouvám, ale musel jsem to říct. Richarde, máme asi další dotaz. Ano, je tady i moderátorka z televize Nova, která bude točit dokonce živě, takže určitě potom zamávejte, až uvidíte kameru, protože údajně budete přímo v přímém přenosu na televize Nova a uvidíte to v hlavních zprávách 7:30 na Nově. Sice se vám neřekl kdy, ale to nevadí, určitě všichni budete koukat. Tak Radime, my jsme všichni připraveni, jdeme do půly těla, propojíme hudbu a začínáme. Já to pak toču na Štokholmové. Radim začíná koulemi. Radim v průběhu vystoupení dokáže vypotit dokonce 2,5 kg, takže dokonce dokáže o 2,5 kg rovnou zhubnout.
Tak prosím vás, to byl první vstup. Radim uhasí, jak jsem tady slyšel, hlavně ty koule a veme si provazy. A my přitom to vždycky říkáme několikrát dětem a zároveň je varujeme, dětem oheň do rukou nepatří ani zapalovačka, ani světky. Písnička o netopírovi a poté se trošku zahřejeme, pojďme dneska do rytmu, dokud můžeme, ten, kdo nedrží, on stroj, hlavně dospělý. Radim zrychluje. Tak prosím vás, druhý vstup je u konce, Radim zase uhasí provazy a prosím vás, jako děti i dospělí, hlavně maminky, tatínkové, babičky, dědové, uvidí pánskou defilaci. Tak dávejte pozor. Radim na to používá obruč a za chvíľku se dokonce z Radima stane fakír.
Tak a Radim uhasí obruč a připraví si takzvané šišky, které jsou zakázané přísně ukazovat v programu pro děti. Chcete je vidět? Jo! Slabý, to už bylo jako v Praze. Chcete je vidět? Jo! Taky slabý, jako u nás v Mostě. Chcete je vidět? Jdeme Radime! Jdeme šišky! A na číčky. Šiška. Jinak já jsem prosím vás neřekl, že jsem z Mostu, ano. A my v Mostě máme takový problém, u nás bohužel nemáme moc blondětých dětí. Ale tady jsem koukal, že se daří, tady to jede, tak to vás musíme pochválit, jak maminky, tak tatínky. A Radim připravuje šišky a jdeme na to. A zase můžeme pozbudit trošičku tleskáním, hejmáním, tleskáním, tancováním, ať se hejbeme. Písnička o orlovi. A za chvíli vám Radim ukáže, jakou používá ústní vodu. A teď se nelekněte. Tady to je jako v O2 aréně, to je dobře, to máme rádi. A pojďte holky, kluci, trošku tancujeme, ať nám není zima, hejbeme se doprava, doleva. A Radim zrychluje. A vidíme pod stanem, jak pan zvukář Richard i jeho tancuje, to je ono. Velice těžké figury. Radim letos vystupoval na olympiádě v Paříži v Londýně jako představení pro české olympioniky. A Radim jde pomalinku do finále. Tak to bylo Radim. Tak přátelé, kamarádi, půjdeme domů, nebo ještě máme nějaký přídavek? Dobře, řekli jste si to sami o to, tak Radim vám tady rovnou přidělá trošičku mlhu, neboli vám zatopí. Chcete trošičku ohřát? Moc jsme to neslyšeli. Ještě jednou, chcete ohřát? Super, šikovný. Tak Radim si dá nějakou whisky. Připraví si oheň a zase se prosím vás nejmenší dětičky nelekněte. To je jedno věc, že vás chci za to aspoň. Ty to toč hlavně, pak mi to pošli. Je, teklo.
song Ganesha ten v ní ožívá. Přináší každému, kdo se štěstí, lásky, hojností. Ústní voda Kouzej, skrytá reklama, ale vy to doma nedělejte. Zkusíme to? Prej slabý, Radina, prej slabý. Tak prosím vás, chcete přidat ještě malinké na závěr, než se rozloučíme? Radíme, Prejo. Tak prosím vás, nezapálíme ne pochodeň, ale malou prstavku. Radíme, jdi do prostředka a pomalinku, prosím vás, můžete si stoupnout všichni o 2 kroky, pokud můžete do zádu. Nebojte se, klidně o 2 kroky do zádu, i tady u brány trošičku a jdeme na to. Tak prosím vás, jdeme do finále. Radim připraví prskavky a čeká nás úplný závěr dnešního programu. Tak prosím vás, my se zapomněli potleskat, dát samozřejmě zaměstnancům školky a školy. Děvčata, kluci, děkujeme za přípravu, za pomoc. Děkujeme vedení obce, že nám i finančně pomohlo. A děkujeme Koníčkovi Martinovi. A jdeme na to, Radime. Tak prosím vás, přichází vrchol odivé show, takzvané prskavky. Já jdu taky na stranu. Není to trochu. Tak poprosíme stlumit hudbu a zároveň děkujeme znova Richardovi a hlavně Radimovi, Ohnivák Radim. Pojď se ukázat, ten potlesk patří tobě, tohle to byl Radim, děkujeme. Mějte se krásně, děkujeme za pozvání, šťastnou cestu domů a pozor, ať nezakopnete. A to je všechno. Mějte se hezky a křičíme ahoj! No, to je skvělý. Tak to se mi líbí. Ještě jednou. Ahoj! Neuvěřitelný. A po třetí, Radim, ahoj! Super. Hezký večer, děkujeme. Tak jestli chcete někdo ještě tady zůstat,